říct, že víme o sobě, že všeobecně si velký znalec vína a degustace všech požitků s tím spojených, co tomu patří. A to prodáváme jen, když je tak včely. No, to je tady prostě všeobecně známý, na tak na naší světě, jo. Jsou tady různý vexláci. My mezi vexláky nepatříme, to tady není, my mezi vexláky nepatříme, když nemáme teda samozřejmě žádný vinohrad, ale prostě jak koupíme, tak prodáme. Takže, ale když jsi nastoupil na cvičení jako mladý kluci, takže ti dali, já to nemusím říct, co to se žádí, dali tě vlastně napít tvý kolegové na svině a mladého zralého vínka. Jiskřivého, mělo svěží vánek, je to víno sportáků, proto se jmenuje Sportka, ale samozřejmě taky Sportka, je to víno sáckařů. Každý z nich očekává své ochranku, vyveďte tu babu, buď mi do toho se tady sere. Takže to vínko je plný očekávání. Samozřejmě i sportovci a sáckaři víc něco očekávají. Jo, a myslím si, že když se na ně podívám, tak je plný jiskry a byste viděli, jo? Plný očekávání. Takže když jsme spolu ochutnali, myslím, že je to vínko, který má název www, a já to musím číst, protože vůbec jsem se z toho ztratil. Takže vínko s názvem označím www, je to lidově řečeno biznisový výběr bobulí. Jde o vínko někdy růžové, které tě hned polapí svojí sladkostí. Někde prostě řekne třída B, ale pozor, je to víno s naší ochrannou známkou. Je to skutečně kvalitní vínko, prostě výběr bobulí. Víno velice oblíbené mezi podnikateli, mezi politiky, lékaři a umělci. Přáteli si u něho můžeš založit nějaký podnikatelský záměr a samozřejmě ty to znáš, založil si firmu Štěkla Tříska, která se teďka transformovala ve firmu Vrba Tříska. Neví, kde je pan Vrba, to určitě ví pan Ondráček, to tady samozřejmě není. Ale je to víno, který prostě má populační explozi, neskutečnou. Jo? Takže když budeš chtít splnit další nějaké potomky, takže určitě když se napiješ, tak prostě všechno bude fungovat tak, jak má. Tak a konečně tady mám, Martine, víno pro hotový fajnšmekry. Je to víno pro staré období. Je pěstovaný u našich velice dobrých sousedů. Občas si i k ním zajdeš na přátelskou hýtu, na krátkou degustaci. Určitě uhodneš, odkud to víno pochází. Ne. Víno precizně zpracováno technologií léta vybušovanou a hlavně předávanou doslova z ruky do huby, ze zahrádky až na stůl, z gouče rovnou do postele. Napadá ti něco? No, je to, určitě si několikrát ochutnal bulharský brud, takže mám pro tebe stankovský brud. Je to víno tvrdé, uválené, čerstvé, je to výběr z mroznů. Je označovaný, je to víno označovaný někdy tvrdý, ale pozor, zdání klame. Je to víno červené odrůdy, takzvané uválené. Vyráběné pomalým otáčením zelených hroznů z boku na bok, na slavině jako destrukce ve stínu dvora Malé Farmy. Takže to si určitě zažil. A pochutnal si to vínko taky z Bulharska. Tak Martine. Ale sice toto víno je zařazeno do kategorie C, ale po jejím obsahu, jak jsem říkal, kdo pokupuje. Zumart je to prostě výzva. Je to archivní pozdní zvěr. Je to víno, do kterého prostupuje moudro starců. To si určitě na cečku poznal. Může však být jak začínající vinař, tak starý mládenec, který odvádí ze vsi, anebo starý kvet. Víno z hroznů, který už občas ztratí nějakou tu bobuli, nebo pustí poslední šťávu. Je to víno červené, bílé, růžové, šumivé, sladké, suché či trpké ledové, jak si vybereš. Když mu nedopřeješ klid v jeho stárnutí a dostatečně s ním nerozmlouváš, může někdy skysnout a vykopat.
Pak ale poznáš, že je stále to nesílí. Jenom Cčka, ale jak víš, ono vyšumí a hladinka ve sklenici se poje ustrání. Když pravidelně piješ smrdu hlad, tak ti může sázat někdy křídla a ty nechceš opustit jinou křídlu. Ale Martin, ty si nesekáš. Pokud vypiješ několik lahvinek až do dna, pak zjistíš, že ve víně je opravdu pravda, tak ty to umíš, jak nasadit si to na jazyku. A křídle tě opět narostou a můžeš odletět úplně jinou křídlou. Tak jak mě, Martine, piješ smrdu hlad, takže víno, ten nemá prostě křídla. A já bych tě chtěl, ten Cčka, popřát, aby ti ty křídla nikdy nespadly, ale to si tím světem úplně perfektně, jak si představuješ. Tak jestli to víš, to si svět vůbec, Martine. No? Ne, to, co bylo na tom velkým hradě. To byl humus, ne, tak to nebyl humus, to byl úhoř, který, jako budeš vlastně rozumět zvířecí řeči. A jestli tě můžu teda požádat, Martine, kdyby jsi mě následoval. To bylo to pohádka. Jo, tak jaká to pohádka? Proč jsem chutnal rybu, proč a proti slibu, proč a nač řeč zvířat znám. Tak milý Martine, prostě k cestu. Milý Martine, rozhodl se odejít. Rozhodl se odejít i s naší pravou zlatovlasou panou. Pohodnež-li, která je ta pravá zlatovlasá pana, máte cestu volnou i svou pravou zlatovlasou panou. Pokud však neuhodneš, o hlavu kratší budeš. Martine, nyní dobře vybírej. Prosím. Veresí nebo ne do prdele? Tak jde, jo. Vybral jsi dobře, Martine? A je to? Určitě. 16. 16, můžeš se prosím otočit? No, odstroj si, Martine. Když elegantně se přizala. Když si odstrojit ty. Dobrý na to lidi. Ty mě poznal, Martine! Martine, ty mě poznal! No odstroj si ho! Tak ho. Je to celý. Pojď si učit. To říkáš? To se nehodilo. A je učení ze včera. To taky ne. Co neříkal? Počkej, ty vole, jaká černovlasná, černonohá. To jsi si vybral, Martine. To je pěkné ráno, oba řeknu ano, lásce jej bude požehnáno. Dobro našlo cestu, zlo neušlo trestu, takže končit má. Milý Martine, koukám, že štěstí při tobě stálo, přitom stačilo tak málo a svou pravou zlatovlasou panu by ses neodvedl z hradu. Milý Martine, buďte tedy s Bohem, domů se vraťte loďkou, která stojí před domem. Pluj moje růže dál a dál, s Bohem buď kvítečku náš. Za hory, za řeky stráně leď, kam doletneš, tam se dáš. Za hory, za řeky stráně leď, kam doletneš, tam se
říkali mi vždycky líto, když to končí. Zas jeden příběh končí a zbývá jen pár chvil. Čas vzal si, co mu patří a před náma je cíl. Zas jeden příběh končí, vážně za to stál. Ten příběh, co jsi prožil, kde hlavní roli každý hrál. Možná bys přál si jako já a tahle chvíle neskončí. Možná bys chtěl, ať trvá dál, ať se nikdy neloučíš. Nám poslední píseň zní, zas přichází loučení. Nám poslední píseň zní, zas přichází loučení. Až tě zase jednou potkám, doufám, že se budeš pořád smát, aby úsměv, který nosíš, nezůstal jen na fotkách. Až se jednou potkám, doufám, že si budeme mít co říct. Spolu smát se budem potkat, říkat bylo dobře, bude líp.